Frenštátské příběhy. Tak jako často píši o okolí, o místech, kde jsem přebýval nebo přebývám, často se vracím myšlenkama do rodného Frenštátu, kde se tolik událo. Frenštátská zima. V ten čas jsme brusle Kanady stešněrované fosforiskující tkaničkou, světácky přehozené přes rameno brávali na tamní kluziště. Někdy byla tak silná ledovka, že se na bruslích dalo dojet ke kluzišti už od janďáku. Janďák, neboli Jandovo stromořadí, stejný výraz janďák jsme používali pro samoobsluhu v témže místě. Cestou jsme míjeli kontejner, ze kterého trčely chlupaté srnčí nohy z tamního řeznictví, určeného pro výsek a zvěřinu. Z kanálů vycházela pára a smrad. Dolní ulice měla své kouzlo. Pod tunelem vyjeme jako vlčí zmečka a gumové rohože na kluzišti nám připadají jako červený koberec. Deru se směrem k laminátové lavičce. Vybírám si tu bílou. Žluté byly pro děti a já si to nechtěl přiznat. Kolem mne jen funění lidí v předklonu zabalených do šustákových bund, snažíc se dopnout o dvě čísla menší brusle. Podržíš mi křížky? Ptá se hezká holka vedle mě. Mráz maskuje moje červenání a ochotně vyhovím. Rolba dojíždí poslední metry a smečka může na led. Ten se po úpravě leskne jako jezero. Nože krájejí ledovou plochu. Už jsem se bruslit naučil a vychutnávám si rychlost a radost z pohybu. Míjím romantické dvojčky, míjím okopané mantinely, míjím Michala Nelešovského, který právě zasněžuje při prudkém brždění své spolužačky. S obdivem i překvapením výskají a Nelly je v sedmém nebi. Míjím děti se žabkami a matky, které je neustále pobízejí. Pak mi kamarád Honza vpálí herdu do zad. Máži! A rozpoutá ledovou válku. Je zatraceně rychlej ten Honza. Nakonec musí uhnout jednomu dítěti a já vracím babu zpět. Pak kantýna a čaj s rumem. Je jedno, kolik ti je let. Stejně to všechno vypotíš za 10 minut. Z repráků hraje Iveta Bartošová, která se občas ukázala na ledě i osobně. Říkal jsi, já se hned vrátím. Line se z repráků a holky se ještě více lnou ke svým ledovým kavalírům. Když je konec, s úlevou sundáváme brusle, pocit jako španělská bota. Zdoláváme ještě mount hromadu sněhu, co tu vyklápí rolba před kluzištěm, krátká rychlá koulovačka a hurá domů. Tak se stalo jednoho lednového dne.